Podivíně na ulici Horní Valy pro vás máme rodinný domek po částečné rekonstrukci. K domu náleží pozemek ležící přes silnici, který je možné využít pro zahrádku nebo stavbu garáže či rodinného domu. Dům má dispozici 1+1 a je částečně podsklepený. Vytápění domu zajišťují plynové vavky a ohřev vody plynový boiler. Město Podivín vám nabídne skvělou dopravní dostupnost a kompletní občanskou vybavenost.